Ahoj lidi, tady je Erol a vítám vás u dalšího dílu našeho hladovění a jak vidíte, všechno je zasněžený. Tak možná budou brzo Vánoce. Jo, já bych si měl nahřát ten, že? Jak to, že ho nemám nahřátej? Proč jsem si ho nenechal venku u ohně? Já jsem hloupý. To tady trošku nažavíme, což mi připomíná, že bych měl toto. Ne, tady jsou nástroje. Jo, tady by to třeba mohlo být. Ne, tady mám bobečky, tak to přihodíme k bobečkům. Tak. A určitě budeme potřebovat dřevo. Dřeva budeme potřebovat úplně hromady a hromady. Ale já začínám tak trošku nějak šílet, no, teďka už se to pomalu zlepšuje. Vybereme, pobereme. Dřevo. Jo, tady už to máme nahřátý, tak šup. Berem šutr a jdeme pokračovat. Tady jsou malý stromy. Kde je tady nějaký les? Les, tady jsou nějaký stromy ještě. Tak, snad tam bude něco většího, ať nemusíme kácet. Jo, tady je dobrý, tady je velký. Jak jsme na tom s trávou? 22, větvičky 19, no něco bychom pozbírat mohli. Když já tam mám zasazený ty svoje, jo. Ale nevím, jak to, co tady, jo, honey nuggets, jo, už bychom si mohli jedny dát, kolik máme. Jo, aspoň doléčíme to zdraví. Šup. Psychiku nám to taky trošku přidalo. A to je málo, takže ještě naberem kytičky nějakým. Už mám u sebe to zlato. No, já jsem říkal, že budu muset najít Pick Kinga, ale to bude záležitost asi až na jaro. Protože teďka v zimě se vydávat na nějaký dlouhý výpravy, to není tak nějak úplně nejlepší nápad. Protože bychom mohli tak akorát umrznout a to rozhodně nechceme. Jo, teda aspoň já to nechci, já doufám, že vy to taky nechcete, protože bychom přišli už o druhý ten touchstone a to by znamenalo, že už bychom měli smrt opravdu na jazyku. Co? zkrátka, že by to nebylo úplně nejlepšejší. A vy určitě nechcete, abych umřel, protože kdybych umřel, tak bychom museli ukončit sérii a pak začít novou sérii a to by to takhle to by to. Jo, ježišmarja, tak s váma se teda vybavovat nebudu, běžte pryč, a útočit na ně nebudu, to už jsme se poučili z minula, nebo z předminula, nebo předpředminula, já už nevím. Dochází nám sekera, dvakrát sekneme, je konec. Uděláme ještě jednu, sekera se vždycky hodí, sekera je základ. A tak si říkám, že bychom si mohli udělat nějaký. Toto, jak máme batoh na králíky, takže bychom si udělali batoh na dřevo. To by taky nemuselo být špatný. I když nevím, jestli budeme mít tolik dřeva, abychom toto, abychom tím naplnili celý batoh. Protože to je 8 x 20, to je 160 dřeva. Wow. To bylo dobrý takový batoh dřeva. A tak samozřejmě vždycky bychom měli něco u sebe a to by byla taková nouzovka. Tady už nám pomalu vyhasíná oheň. Tak tady přihodíme, jak jsme na tom. No, tady nám nic neporoste teďka. Jinak všechno máme. Jo, tady tohle ještě nemáme pohnojený. Tak můžeme tady vzít ty bobečky a pohnojit. Hele, netopír. Netopír! Kde mám oštěp? Tady. Pojď. Nechci se tady vydělat, třeba. Čup. Loupej. Máme další křídlo. A já už si samozřejmě vůbec nepamatuju, co to křídlo dělalo. Vím, že se dalo sníst, ale nevím, co to dávalo. Mám takový jeden, že to určitě ubírá psychiku, tady tyhle věci. Eat. Pium, no, ubralo to psychiku a přidalo hlad a zdraví, jo.
120, kolik jsem měl předtím? 130? To asi nebyl nejlepší nápad. A já jsem zapomněl zkusit dát to křídlo ptákovi. Třeba by z toho něco bylo, no. Tak, to už teď nezjistíme, ale můžeme si tam schovat to zlato. Teda, Čestře, pojď sem. Neschovávej se tam. Co máš u sebe? Samý neužitečný věci. Jo, to se dalo čekat. Vůbec mě to nepřekvapuje, ale můžeš vzít to dřevo a můžeš vzít šutry, protože to určitě potřebovat nebudu. No, mám tři ty, kde jsem je vzal? Jo, to bude asi ještě z té jeskyně. My tak ještě přiložíme. A bobulky, krumpáč, větvičky. To jsou samé dobré věci. Takže nic vyhazovat asi nebudem. Ale já už bych chtěl jaro, mě ta zima nebaví. Zima je hloupá, zima je nudná. Co tady máme? Bychom si mohli vyrobit nějaké ty šipky, že? Třeba. Ty jo, já mám tady takových zadků. A proč? Proč já jsem si neudělal už někdy dávno ten, to, tamto? Jak se to jmenuje? Tu helmu, takovou tu. Jo, teďka máme stejně zimní čepici, takže to dělat asi nebudem. Děláme si určitě na jaře. A mohli bychom si udělat ten mega batoh. Kde to je, ne? Umbrella. Umbrella. To bychom si taky někdy mohli udělat. Kde je ten batoh? Jo, piggyback pack. To chce 6 pavučin. To ani nevím, jestli máme. My máme, myslím, 4 jsem tam viděl. Jo, 4. Takže to si dělat nebudem. Co ty tady, uchyláku? Padej pryč. Ech, mě. Tak přitopíme. Já se nedám. Jdi pryč. Obludo jedna hnusná. A když si vezmu headstone k sobě, tak mi to stejně nepomůže, jo. Já jsem myslel, že mi to třeba zlepší náladu a ono ne. Ono ne. Ale tak mě napadlo, jestli potkali my jsme tady někde ty, jak se jmenují ti potvoráci? Ti volrusy. Ježíš, jak se to řekne česky? Mrož. Co je tady? Ty mrože, já to tady nikde nevidím, ten mrožkemp. Tady fakt nikde není? Buď jsem slepej, nebo tady fakt nejsou. Co tady? Jo, to jsou ti tučňáci. Nebo pingulové, nebo jak se jim říká tady. A, tak nic, no. Tak na mrože asi nepůjdem, protože nevím, kde jsou. A jak to vypadá? Jo, tady je to proskoumaný. Tady je to víceméně, no, taky proskoumaný. A tady byli ti buvolové, že? Já to mám všechno takový nějaký jakože docela prolezlý, no. Možná tady? No, nevypadá to tak moc. Ale nějakým větším průzkumům, jak jsem říkal, se budeme věnovat asi až na jaře. Potažmo v létě. Tak, bereme headstone. A mohli bychom zase něco pokácet, že? Třeba. A ta psychika je na tom docela blbě, tak bychom mohli někde nějaký kytičky nazbírat. Třeba. A dřevo se nám určitě bude hodit. To jako ne, že ne? Dřeva není nikdy dost v takovéhle hře. Protože oheň je potřeba a v zimě dvojnásob, jo? Protože nás chrání nejenom před tmou, ale i před zimou. Tak, lopata nám taky došla. Takže ještě vykopem ty pařezy. Pařezy. Je, teď jsem si vzpomněl zase na ten krásný informatický vtip. Proč pařez nemůže být strom? Protože obsahuje kruhy. Jo, no. Jsem zvědavý, kolik lidí to pochopí. Ah, jo. Jo, no, to jsou takový ty odborný vtipy, ty mají vždycky velký úspěch. Ale ne, větvičku, sekeru. Já právě přemýšlím, co bychom mohli dělat, ale v té zimě to jako. V té zimě se toho moc dělat nedá, protože
Jakmile odejdete trošku dál od tábora a dojde vám heatstorm, tak začnete mrznout a musíte utíkat a prostě nedá se tak nějak nic stihnout, no. Mohli bychom jít do té jeskyně, ale tam se teďka ještě trochu bojím. Tam bych možná šel radši nějak líp vystrojen a vyzbrojen. No, ten marblovej armor, ten si asi neuděláme, na to máme málo materiálu. A ježiš, zase mi došla sekera. A přemýšlím, co ještě bychom mohli. No, tak určitě aspoň tu helmu. Brnění máme základní. A chtěl bych toto, chytit ty světlušky a udělat si tu svítící helmu, no, protože přece jenom, když máte v ruce louč, tak sice můžete proskoumávat, ale nemůžete dělat nic jiného. Takže ve chvíli, kdy na vás někdo naběhne a vy musíte vzít oštěp, tak už nemůžete mít louč. A to je průšvih potom. To je potom průšvih. Tak už nám vychladl heatstone, takže myslím, že je na čase vrátit se zpátky do tábora. Zásoby dřeva máme docela hodně slušný. Takže máme 20, 20 má ještě Chester, to je 40 a 12, to je moc, moc, moc. Tak. Přihodíme. Ty. No, nemusíme se vůbec starat, oheň může běžet pořád, jo. Dřeva máme na to dost. Ty, už tady jsou dva ti pacholci. Jich mám strach. S tím nic neuděláme. Zlato, zlato, zlato. Bychom si mohli udělat nějakou tu foukačku třeba, no, ale přemýšlím, k čemu by nám teď byla. Zima je velká a bude ještě větší. Nebo ne, tak já myslím, že teďka už by to mohlo být jenom lepší. Papyrus, no papyrus. Ale co vyrobit z papyru zase, že jo? Hejvol. Zase mi klesá psychika. Já jsem nezbíral žádný ty kitky, no. Nech to. Jo, ty máš hlad, no, tak sníme nugetky. A počkej, to je prázdný. Wow. Zase netopír k nám letí. Paťam, paťam, paťam. Pojďem. Pobečky zeberem. Ne. Vás tady ale je, kluci. Tak jo, na vás si vezmu brnění. Zabijeme, všechny zabijeme. Umři. Nech Chestera na pokoji, ty potvoro. Ale ne, to jsem nechtěl. Batoh jsem nechtěl vzít. No, my jsme si teďka nějak docela vyplýtvali to maso, že? Protože jsme to neměli čím doplnit. No, ale tak máme pořád ještě toto. Já nevím, jestli můžu používat ty větvičky na doplnění. Teda nevím, u čeho je můžu používat, u čeho je nemůžu používat. Tak dáme tři masa, králíky tam ještě nějaký máme a doplníme to bobulkama. Na šup vaříme. Ale teďka fakt začíná být trošku nějak málo toho jídla. Jsou tady ještě nějací netopýři? Ne, ale je tady guano. To si vezmem. To je, no, mňamka, no, mňamka asi. Hele, tady další. Mňamka asi ne, ale bude se nám to hodit. Ale zřejmě z toho nemůžu udělat farmu, no. Na to budeme potřebovat asi normální. Ale bude se nám to hodit na hnojení a bude se nám to hodit hodně, protože to hnojí víc než ty normální bobky. A ona vlastně, ty farmy jsou jenom na určitý počet použití, myslím nějakých 40 to je u tady té turbofarmy. A pak se musí zrevitalizovat. A k tomu právě potřebujete nějaký hnojivo. A vím, že to guano přidá víc jakože použití než normální bobky. A úplně nejmíň přidá ty zhnilý tyto. Když sníme kytky, ne, kytky přidávají zdraví, ne psychiku. Aha, tak nic. Si říkal, že bych se nadlabal kytek. Tak je tady necháme, hodíme na zem, necháme znít.
A asi si dáme masový kuličky, no. Ham, dobrý, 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 dobrý. Ale mohli bychom se vydat k prasatům, protože ti by tam podle mě měli mít neví toto, neví, nevyzbíraný, nesklizený bubulky. Takže ty by se nám hodili jako víc pávka. A možná bychom po cestě našli i nějaký houby, které by se nám taky hodily. A nějaký kitky bychom potřebovali natrhat. Takže asi zbalíme Heatstone. V nejhorším si tam uděláme ohníček, dřeva máme dost, trávy máme dost. Takže to by neměl být ani v nejmenším problém. A příležitostně můžeme zabít i nějaký pavouky, natěžit nějaký pavučiny a udělat si nějaký ten. Pořád říkám nějaký teďka, že? Vím o tom. Jo, to jsou nějaký tyto. Jo, tady tohle by myslím mělo být, že když to přečtu tu knížku, tak by mi měly vyrůst všechny rostlinky. Ale nevím, jestli to funguje i v zimě. Mohli bychom to vyzkoušet. Papírus nějaký vyrobit. Čup. Jeden a druhý. Co tam bylo ještě? Semínka. Semínka. My nemáme semínka. Aha, no, tak tím to pro nás skončilo. Takže to tady zase někde uskladníme a vyrazíme. Vyrazíme za prasatama. Ti by nám taky měli toto zlepšit trošku psychiku, jestli se nepletu. Já nevidím cestu, kde bych mohl hopkat po cestě. By to bylo rychlejší. Ti by nám, myslím, měli zvednout psychiku, jako jejich samotná přítomnost, že by měla být jakože povzbuzující. Ty jo, tady jsou všude ty guána, to je super. Hej, otevření té jeskyně to byla nejlepší věc, co nás v poslední době potkalo, protože ty to tady máme celý zaneřáděný. A to až bude jaro, až bude moc pěsto. Co to bylo za zvuk divnej? Takový šustění. Mám strach? Ne, nemám, nemám. Není důvod mít strach. Ukládá se mi to, takže teď mám strach. No, to bylo možná chroupání sněhu. Ne. Jo, tady jsou zase tučňáci. A ti tučňáci by měli nějak snášet vajíčka, nebo co? Okay, jak? Tak já můžu atakovat lopatou, aha. Já jsem myslel, že mi to tam vyhodí to. Popisku, jak se to správně jmenuje. A já mám dojem, že to byl nějaký jako pingul. Jako složení slov. Pinguin a seagull. Takže pingul. A že to je nějaký kříženec mezi tím a tím. Ježišmarja, já jsem v bažině, jsem si ani nevšiml. Já myslím, že pod tím sněhem budou dost blbě vidět ty chapadla. Takže to by mohlo být velice, velice nebezpečné. A to ani tady žádné bobulky nemají. Já jsem je posledně vytěžil, když jsem vlastně zkoušel tady, jak to je s těma bobulkama. Aha. Sakryš. Počkej, tam je zase bažina. Tak tam ne. Tady je nějaký keřík, tady je nějaký keřík. A možná tady v lese najdeme houby, ale měli bychom si asi rozdělat ten. Jo, houba, hele, hej, houba. Per. Aspoň něco, ale za chvilku si budeme muset rozdělat oheň. A budeme muset sníst tady ten nugetky, naše poslední. Houba, další houba. Per. Kytičky se nám taky budou hodit. Tak, kytičky. Kytičky, kytičky, lopatu. Kde mám lopatu? Lopatu tady. Můžeme vyrypnout ty. Pařezy. Uměli zase nějaký něco málo dřeva navíc. A už se stmívá, to je hruza. A nejenom, že se stmívá, ale i je zima, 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 zima. Takže já si tady rychle rozdělám kempík. Trošku to tady
rozfajrujeme. Ale ne zas moc, tyjo, ať toto. A tady nepodpálíme celý les, já jsem to teda snad dal dost daleko od stromů, ale... Co? Jo, dobrý, už se... Heatstone už se nahřívá. To je dobře, to je dobře. Tady poblíž nějaký, hele, tady jsou další houby. Jsem to vykopl lopatou, to jsem nechtěl, ale nevadí, aspoň máme dvě místo jedné. Tak. Můžeme to tady zase trošku prozkoumat, já si radši tu lopatu vyhodím, ať tady nevykopu zase. No, já myslím, že ty houby můžu vzít klidně lopatou. Nevím teda, jak se toto obnovujou, jestli se obnovujou, když je vykopnu úplně za nějaký čas, ale je mi to celkem upřímně jedno. Já jsem teďka toto v krizi, takže potřebuju každou surovinu, kterou můžu. Tady už nic není, takže se vrátíme k ohni. Ten oheň není na mapě. Jenom velký oheň je na mapě, jo. A je dobrý. Hele, semínka. Super. Super, super, super. Semínka jsou dost zkažený, koukám, takže nevím, jestli je vůbec dotáhneme až domů. Můžeme naházet nějaké šišky. Pořádně to rozfajrujeme. To je fire, to je fire. Že by nám to zvedlo psychiku, to ne, no. To ne. Co bychom mohli dělat, jo, přes noc, tak asi pokácit. No, tyjo, to bude teďka dost nebezpečný. Jednak je soumrak, takže by to mohlo přivolat toho stromovou se. A taky kácet stromy blízko ohně je dost nebezpečný, protože se ty klády, co z toho vypadnou, můžou vznítit. A myslím, že by pak došlo k masivnímu lesnímu požáru, který bychom taky nemuseli přežít, taky bychom mohli vypálit celou prasečí vesnici. Což by nebylo zrovna fajn. Jo, a po cestě zpátky bychom se mohli podívat, co dělá tam naše toto, naše rostlinka, kterou jsme tam zasadili poblíž těch chapadel. Aby nám tam farmila. Chapadla. A doháje. Tak jo, tak zase budeme muset běhat kolem ohně. Je, on začal hořet. Haha, dobře ti tak, to ti patří, kamaráde. Ne, to jsem nechtěl. Dobrý, moc nám to nesebralo. Já jsem chtěl. Ne, neútoč na něj. Ten shooter zeber. Jo, dobrý, zase hoří. To je fajn, já jsem chtěl ten Heatstone. Tak, zdrhej, dobrý. Když ho budem držet tuto ohně, tak třeba uhoří. To by bylo fajn. To by nám ušetřilo spoustu starostí. A doháje, on zapálil celý les. Jo, tady vidíte strážce lesa a sám to tady vypálí kompletně. No, to je teda filuta. Tak sníme nugetky a zdrháme. Ježmarja. Tak pojď, ještě si chytni. Kolik toho vydrží ten frajer? Úhoř. Tak, jo, dobrý, hoříš? Dobrý, jak hoříš, tak je to fajn. A ten popel bychom mohli vzít, než ho rozfouká vítr. Šišku vezmem. Já bych mohl zasazovat šišky, že? Já jsem taky. Pojď, tady, sázej. Šiška, uklidni se. Sakra, to trošku nevyšlo. Ale jo, dobrý. Tak on možná krásně uhoří ještě. Co kdybychom to tady rozhicovali, aby ještě chytl? Ne, to už ne. Můžeme ho podpálit, já bych ho rád zabil třeba taky někdy. A tak. Tyjo, tak jsem ho akorát vyprovokoval, dobrý. Nalákáme ho zase na oheň. Umřeš. Kolik toho vydržíš, chlapče, ty?
Ty mě začínáš docela štvát. No tak, ty ho uhoříš nebo neuhoříš? Musíme odhodit, tak. Tak. Se pojď na oheň. A... Hoř. Šup tě. Au. Ale ne, já od něj chytám, to není dobrý. Kdybychom ho mohli jako mlátit, tak by to bylo fajn, ale jak on hoří, tak od něj chytnem a to už dobrý není. Jdem popel. Ty jo, tak co, uhoříš nebo neuhoříš? Ty. Kolik toho vydrží ten frajer? Seknu tě, umři. No. Tak já myslím, že asi nasadíme naši oblíbenou strategii a prostě zdrhnem. Pojď. Hoříš. Zkusím ho nalákat mezi prasata. To by taky mohlo fungovat. V nejhorším z toho budeme mít maso, že jo? Pojď. Pojď, prase. Okej, zkusím ho zase nalákat na oheň. Ale vypadá to... Jo, dobrý. Už jsem se lekl, že se o nás nestará, ale... A, nestará. Ale šumka zdarma. Zvá. Takže dneska to bude takový trošku delší díl. Ale tady tohle se prostě nedá toto. Nedá přerušit v nejlepším, jo? Hele, šumka zdarma. Já jsem do něj sekl. To jsem nechtěl. Ne, já jsem do něj zase sekl. Tak pojď. Ale on už u nás zřejmě ztratil zájem. Ej, to nebylo dobrý. To nebylo dobrý, teda fakt nebylo dobrý. A my musíme teďka zdrhnout hlavně, jo. A hodně rychle. A hodně pryč. Hodně pryč. Takže já myslím, že doběhneme ještě domů a ukončíme to, protože protože jsem to trošku přetáhl. Máme 27 minut, jo, tak takhle dlouhý díl ještě nebyl. A bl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 
něco dobrého na zdraví. Hlavně tady nerost toto. Nějak nerozčílit ty tučňáky. A doma máme léčivý prášek, takže to by taky nemělo být problém. Jak jsme na tom s Heatstonem? Heatstone je studený, jak psí čumák. Což není dobrý. Ale tak už jsme doma, tak rychle zatopíme. Já jsem říkal, že přijde. Já jsem to říkal. A stejně jsem ty stromy kácel, takže. Takže tady. Popel máme. Jo, takže vezmeme popel. Vezmeme toto. Kde je Chester? Chester má šutry, že jo? Chester má šutry. Takže můžeme vyrobit, v čem to bylo, v survivalu asi, tady ten healing powder, nebo salve. Dobrý, super, super úžasné, tak, akorát jsme všechno spotřebovali. Tak, šup, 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 no, to bude stačit zatím. Budeme si šetřit a měli bychom něco sníst a docela rychle. Takže jo, já bych mohl udělat tady dvě masa a ještě tam přidat dvě králičí masa. A to by nám snad teda, pokud dobře počítám, mělo udělat meaty stew, což je taková super polívka, která přidává hodně moc. A teďka můžeme udělat tu knížku, nebo co to ještě chtělo? Jo, bobeček jeden. Jeden bobeček, tak. A teďka můžeme udělat tu knížku. Feeding of plants. Tak, rychle se najíme. Hám, tak vidíte, že máme plný hlad. Hnedka. A zkusíme přečíst tu knížku. A uvidíme, jestli nám to vyroste. Tam tadadá.
Ují, nevyrostlo nám nic, takže to v zimě zřejmě nefunguje, ale klesla nám psychika úplně šíleně. Takže teďka budeme mít birdlingy, jo. Máme Nightmare Fuel. Máme Monster Maso, máme dvě Monster Masa. Tak dáme Monster Maso a doplníme to houbama. Což nám udělá Meatballs. A tím jsme ztratili veškeré zásoby masa, co jsme měli. Což není zrovna fajn, ale já myslím, že už by brzo snad měla přejít ta zima. A já nevím, proč vlastně nemám nastražený pasti, vždyť já bych teďka v zimě pořád mohl chytat ty králíky, takže rychle ještě tady rozesejeme. Pa, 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 pa. Mně došla čepice, aha, to není dobrý, to není dobrý. Tak ještě přitopíme tady. Máme Nightmare Fuel, máme dvě, že, pokud se nepletu. A kolik jich potřebujeme na Shadow Manipulator? Kde ho najdu? Kde to je? Co je? Kde je? Shadow... Jo, já vlastně nepotřebuju Shadow Manipulator. Protože ona má všechno z toho... ne Science Machineu, ale když si postavím Alchemy Engine, tak mi to... Já ještě pořád nemám postavený Alchemy Engine. To jsem si vůbec neuvědomil, protože já jsem ho zatím nepotřeboval. No, ale když si postavíme Alchemy Engine, tak by nám to mělo plně vynahradit. Aha, tady je Shadow Manipulator. Tak by nám to mělo plně vynahradit ten Shadow Manipulator. Protože ona to má vždycky o úroveň výš, takže... Takže tak. Je, Combine Stacks, to jde. Wow, dobrý. Tak přihodíme. A přemýšlím, co ještě. Počkej, proč nám toto? Co se st... Jo, já jsem ty meatballs už vzal. Já jsem si to neuvědomil vůbec. Tak tam přihodíme. A uděláme ještě druhou várku. A v příštích dnech se snaží pokusíme nachytat nějaký další králíky. A kdybychom jich nachytali dost a pozabíjeli a získali aspoň čtyři ty vousy, tak bychom si potom mohli udělat ještě Meat Effigy, který by nám dal další život navíc. Samozřejmě bychom museli někde nabrat ještě tu šunku, ale to bychom v ne... Aha, to se dá přečíst více jak jednou, to je dobrý. Teď jsem si všiml, že mi to tam zůstalo. Takže tak, dneska jsme to trošku protáhli, ale já myslím, že vám to určitě vadit nebude. Takže mějte se hezky a uvidíme se příště. Ahoj!